Právě jsem v parku Jezerka v pražských Nuslích. Za normálních okolností je tady asi víc pejskařů a víc běžců. Ale situace je, jaká je. Kousek odsud je zároveň dnes o to víc vyhlasnější divadlo na Jezerce a malý útulný startovací byt ve Vyšší ulici, který je hned tady za rohem a který bych vám ráda ukázala. Pojďme se na něj podívat. Pokud se vám tento malý, útulný byt líbil a umíte si ho představit jako startovací bydlení, pak mi neváhejte zavolat a přijďte se na něj podívat osobně.